Takže my teďko jsme jako bez komuniťáka, takže my nemáme jako žádný jako prostě kontakt na Twitch, který není jako přímej v angličtině, což jako hluk na pozadí na druhém monitoru. Zase udělal Denny v Bohnickém hřbitově. Ano, na to potřebujeme nějaký náhledový obrázek, na to potřebujeme připomenout, že můj Instagram Vojtěch Agrelus má fajfku a okamžitě byste tam měli jít. Taky byste měli jít na madmonk.gg/agrelus a objednat si celý sortiment jejich produktů, protože vám je prodám já. Budu takhle actually vypadat. Jo, zase tento sleeper, tak čus. Já nevím, proč sem chodíte, já jenom proto, abyste mi oznámili, že zase odcházíte. Tohle není letiště. Já jsem neviděl jediný jinačí CZSK stream, kde by tohle sto lidi dělali, jenom tady musíte být drama královny. Což je jako hezký, ale po 8 letech mě to všichni moc nebaví. No, ale co jsem chtěl říct, mám ještě jeden malinkatej kek, malinkatej chat. Tohle z toho klidně klipněte, nebo tohle z toho klidně klipněte, nebo wartime ready to do intra videa, nebo něco takového, jo, protože ty vole, já jsem fakt myslel, že se... Píšu dneska Metlovi, nebo ne, včera, předevčírem. Hele, prosím tě. Metlo. Mně je fakt jako divný, že jsem v prosinci dostal ban, který mi vodin dali po 2 dnech. A kvůli tomu jako prostě jsme šoupali charitu na Dušanův kanál a naštěstí to dobře dopadlo a přišel jsem ještě o tu spolupráci s tím House Flipperem. Ale stane se. Pak mi neposlali ani klip za jaký slovo nebo jakýkoliv nenávistný projev to je. Ale to už je jako klasika, kdyby mě to ty vole, tak se můžu přesunout na YouTube nebo na Kick. Klasický Twitch, co chceš. Ale oni v roce 2024 našli nový způsob, jak to ještě posunout volaťku vejš. Já od té doby, co jsem měl ten ban v prosinci, tak jsem se lidem nezobrazoval na hlavní stránce Twitche. Když přijdeš na Twitch TV a jsi Čech nebo Slovák, tak máš ten karusel a máš tam ty CZSK kanály, který zrovna běžej a já jsem tam, díky tomu, že jsem jejich prémiový partner a mám nejvíc sabů dlouhodobě, tak jsem byl takhle na té hlavní stránce, když jsem byl live, hnedka jako nahoře, vždycky první jsem se zobrazoval lidem. Což je jako dobrý, víš co, někdo se na tebe podívá a řekne, tohle to. A teď byl jako únor a teď je březen a já tam, a lidi mi píšou, já tam furt nejsem, ty tam furt nejseš. Říkám, co? Tak si říkám, Melichar tam je, Novby tam je, všichni, co měli ban v poslední době a měli ho i na delší dobu jak já, tak tam jsou a já tam nejsem. Co je jako? Mohl by si prosím tě jako napsat komunitákovi, tak jsme samozřejmě zjistili, že a co se týče těch, jakoby, jak odcházelo těch 500 lidí z Twitche, nebo bylo vyhozeno, ne odcházelo, ale jak jako bylo vyhozeno, jo, bylo vyhozeno. Tak vyhodili i komuniťáka, vyhodili jako Belu, který měl Polsko, Slovensko i Česko, takže my teďko jsme jako bez komuniťáka, takže my nemáme jako žádný jako prostě kontakt na Twitch, který není jako přímej v angličtině, což teda takhle s Belou taky mluvíš anglicky, ale jakože nemáme regionální zastoupení, jo. To je jako, ale dobře, ale každopádně on ještě furt jako odpovídá a řeší tohle, to ne. Říkám, tak mu napiš, ne, jako jestli, jenom jako to, ne, jestli se na to může podívat. Ty vole, a my jsme dostali úplně odzbrojující odpověď. Fakt jako absolutně top tier odpověď, my jsme dostali odpověď. Hele, po banu je tam automaticky nastavený, že nějakou dobu nejseš na hlavní stránce a pak ten systém automaticky předsvakne, že už to byla nějaká doba, asi týden nebo dva, ale zase se tam zobrazuješ. Ale koukal jsem na tvůj účet a ono se to zaseklo. A musí někdo z Twitche manuálně to tam nastavit. Já říkám, no. A já už na té hlavní stránce nejsem 1/4 roku. Od toho banu. No, oni si toho nevšimnou, když jim to neřekneš, že jo. Říkám, co ti je? Takže boys, automatický systém, ty vole, nezafungoval. To je pravděpodobně i spojený s tím, že mi nikdy neposlali ty vole ten e-mail, kde ti potvrzují, že jsi odbannutý. Oni mi prostě jenom odbannuli a nikdy mi nepřišel e-mail, že mám odban. Jo? Takže já jako ani nemám jako certifikát, ty vole, že vůbec jako jsem odbannutý. A automatický systém nefungoval. No a teď už jako o tom věděj, takže bych čekal, že třeba tak za 3 měsíce možná budu zpátky na té hlavní stránce, než se k tomu někdo jako dostane a cvakne tam, jo, tenhle ten už může jít na hlavní stránku. No jako,
já si říkám jako prostě, ty vole, já už jako fakt nevím, bro. Já vždycky, když tyhle tohle stalo, já vždycky, když tuhle tu komunikaci řeším, tak si vzpomenu na MG Fitmana, který na té prosincové charitě, když jsem měl ban, tak ke mně přišel MG Fitman, takhle mi dal ruku na rameno a říká mi, hele Vojto, prosím tě, víš, jak to funguje na kiku, když dostaneš ban? A já, ne, pověz mi to, prosím tě. A ten MG Fitman říká, no tam je takhle okýnko s online chatem, ty tam cvakneš, napíšeš svoje partnerský ID a oni ti napíšou, za co to máš a pošlou ti klip. Ale jako za třeba 12 hodin. Já říkám, OK. No a plus tam máš 95% ze sabu. Já říkám, to je fakt super. To je prostě boží, vole. Jako, to je jako, je dobrý, že si ten Twitch pod tím heatem toho YouTube a Kiku, tak zlepšuje prostě, tak zlepšuje tu svoji konkurenceschopnost. Až na to, že no ne vůbec, dobře, hele, testuju to AV1, to AV1, jestli do konce roku bude, jak to bude super, zlepšili ty partnerské smlouvy, jak získávání nových, tak udržování tý 7030, jo, ale tohle to, ten ban tým, jak je mimo toho novýho ředitele a je mimo prostě ten klasický admin tým, tak ten ban tým je furt stejná kopa, jako byl celou dobu, co jsem na Twitchi. Prostě bany jsou furt absolutně netransparentní prasárna na téhle platformě. A V1 bude do konce roku, to už říkají třetí rok. Takže to. Ochladím. Železo PS, dík za Prima. Plus ještě nechodí pravidelně upozornění na začátek streamu, no, ty, oni to i měnili, že si to musíš sám zase zaškrtávat to upozornění, nebo si nechat, ti to posílá, prostě tohle ti to vyskakuje, nebo když followuješ moc kanálu, tak ti to nepošle ke každému, že jde live a tyhle si všechny píš. Je to intenzivní, no, je to intenzivní. Nicméně, ne tak intenzivní, jako to, co našel Danny. Blížíme se k tomu hrobu. Nevím kam, měl pocit, když ke mně něco šlo. Teď už se vrhneme na vyšetřování. A vlastně to, co vy vidíte, ten hrob, asi zhruba pocať, tak je danová zóna. Kámo, stýl by se... Budeš na otevíračce Smarty ve fóru. Hail to the king, baby. března, příští pátek, budu v Liberci ve fóru na slavnostní otevření nový, rekonstruovaný kompletně Smarty pobočky. Rozdávat nějaký věci, dělat nějaký soutěže, dělat nějaký fotečky, nějaký podpisy. Ale není to všechno. Budou tam speciální hosti. Dorazí tam jeden velice, velice speciální člověk. Velice blízká osoba moje. A třeba tam bude i nějaký super cool oznámení, že se mi protínají moje světy trošku. Skrze tohle to. Jo. Takže ano. Slyším nějaký... Je tam Mork Pie, přesně. Tak teď jsem se málem zesral. Přiletí z Texasu. Lidi, stop, musíme to přerušit. Vy víš, že ale tyhle kamenné pobočky otevírají běžně v 8 ráno. Jo. Mně když řekli, ať tam jsem v 9 ráno, tak jsem řekl, OK, dobrý, ruším spolupráci. Takže tam jsem v 10. Děkuju moc, Otýle. Vyspadlo světlo, ty vole. No, tak tohle bude vyšetřování pes. To je hlavně to Outlast kamera jak pes. Přátelé, vítám vás u nového videa. Nacházíme se právě na Bohnickém hřbitově. Se mnou je tu Dan. Jestli neřekne ani jednou, že to je Vál, tak s ním končím. A dneska se úplně necítí ve svý kůži. Já se mu upřímně vůbec nedivím, protože ne. Za prvý je poprý na Bohnickém hřbitově. Já jsem se celý rok 2020 necítil ve svý kůži. Dlouho, víte, že už jsme tam byli minimálně 10krát. Takže dneska vám přineseme opět něco novýho. A bude to vyšetřování v úplně nových rozměrech. A to znamená, že tři věci. První je ta, že máme s sebou někoho, kdo moc na paranormálno nevěří. Má nějaké opět fakci? Není, já ho nikde nevidím. Nejdřív dělal hrozně hrdinu, ale že tam všichni zbije, že přeleze tu zeď. Jakmile jsme se přiblížili k té bráně, která je za náma, tak začalo takový to, kámo, zůstanu v autě. Kámo, kámo, já si. Vydrží to až do konce, kámo. Hej, jak je možný, že Danny najde někoho, kdo je větší pusy než samotný Danny? To snad není, jak to dělá? To doufám. A vždycky je možnost jakoby utíct, víš co. Jo, ta brána je momentálně otevřená, minimálně ten boční. Dneska bude upgrade. Máme tady totiž dvě věci. První věc je kamera s nočním viděním. To znamená, že jeden z nás dvou, ještě se domluvíme, kdo půjde
vyloženě na ten hřbitov. Tady si nastavíme, kámo, noční režim. Ok, a je ta kamera na lovciduchu.cz? Noční vidění je do takový jakoby zelený barvy, což toho je. Tak, teď můžete vidět ukázku, co zhruba bude vypadat, až já půjdu v noci. No, možná Dan, uvidíme ještě kdo z nás dvou na tenhle ten hřbitov a pozjistí, co se tam děje, když je úplná tma. Tohle, přátelé, by mohlo být odhalení. Můžeme zjistit něco nového, co třeba ještě nevíme. A uvidíme, jak bude třeba fungovat. Nový Outlast Trial, nový scénář. A než se tam vydáme, tak já jsem si tady za zádama schoval takovou jednu věc. Lidi, já jsem vám to ještě nechtěl ukazovat, ale vytáhnu si to takhle jakoby z prdele. Zase další upgrade, je to paranormální logbook. To znamená, jsou tam zaznamenané případy, které jsme... Bro, on opravdu, on prostě jede Fazmu online, on má jede Fazmu, ale v IRL. My vyšetřili dnešní případ, je to číslo 01, Bohnický hřbitov. Bohnický hřbitov je tady, mám tam nakreslený ty základní věci, máme tady adresu souřadnice a věci, které budeme chtít dneska prozkoumat. Víme, že hřbitov vznikl v roce 1906, víme taky, že zadní část, tam se ty věci docela dost dějou. Takže na každou prozkoumáčku... Okay, takže ale s tím logbookem můžeš vlastně erpit. ...zaznamenávat i věci a informace od diváků, od lidí, kteří nás na tu lokaci přivedli a myslím si, že je to zase posun o něco. Vejš. To jsou ty tři novinky, které jsem pro vás měl. Teď jdeme zahodit tohle do prdele, jdu vypnout světla, které nám nasycujou vlastně tady tu bránu a my s Danem jdeme vyšetřit. Ok, ten logbook je na lovciduchu.cz, že jo? No, bys otevřel tu bránu. Já? No. Protože? Kámo, protože jdeme dovnitř. Ty vole, takhle vypadá Reddit moderátor prostě, když vám nedá ban za politický post. Jdeme dovnitř. Nutno podotknout, že hned ze začátku není tolik zajímavých věcí. Jsou to pouze nějaký náznaky hrobu, mělo by jich tu být kolem 4 až 5 tisíc. My Dana zavedeme až úplně dozadu, kde ho prostě necháme a my si jdeme vyšetřovat v té zadní části, kde by měl být pohřbený vrah od téhle Vranský, což byla myslím, že tehdejší prostitutka. Nechci úplně specifikovat, každopádně ten vrah by nám možná mohl něco prozradit. Budeme se ho snažit vyvolat. Dan se bude snažit vyvolat prostě cokoliv, to úplně jedno. Vyvolat vyvolat vraha, ne? Detektor, což je K2 detektor, jo, máš, kámo. Tak, ten K2 detektor. Co to je za edit? Je tady jak minus 5 stupňů, děláme to fakt, jankuji vám. A ještě jsme tady ty vole v teplákovce, jo, takže. Kámo, už jsem to asi vymyslel. Píč, vole. Já to sám nebudu, ale... Proč byl jumpscare na větev, chat? Proč tam byl jumpscare sound effect na větev? To tady jenom můžou uklízet, k***a. Čemu je tady ten správce na tom hřbitově, vole? Tady na tom hřbitově má ordinovat správce. Jiří Vítek. Minule nás vyhazoval. Ne, vůbec tady nemáte co dělat. Ano, tohle je real, tohle je fakt von, chat. Já jsem jeho bratranec. Okamžitě vypadět a okamžitě přednou za správce. Vy jste kdo, že vás někdo zavolal? Já jsem tady správce. Správce v 15, no. Ale teď? Vy jste tady to dělal? Ty vole, jak prostě ten Jiří Vítek, ty vole, tady na tom záznamu vypadá o 20 let starší, než je, ty vole, ten Daniel kámoš v tom videu. Což to vypadá podobně tím, že je. Pořádek, vole, tak pojďte se kurva to. Co do píč, vole, Jiří Vítku. Nepřeji si mě, vole. Tady člověk, aby se nepřerazil. Kdybychom neměli tady s Danem ty světla, tak víš, co se může stát? Já zakopnu, rozbiju si hubu a Dan zakopne a zapadne třeba do hrobu. A už nevyleze. No, to je realistická předpověď. Já jsem ho teda ztratil, s tím, že nevyleze. To úplně jinak. On je ten správce, vole. Jak to tady jako. Hele, ale jako proč Denny, ty vole, spadne normálně, ale on musí zapadnout do hrobu, jenom protože je tlustej. Ty vole, já nevím, no. Karle, co si o tom myslíš? Chceš to tady úplně celý předělal. Protože mě chce, abyste lidi ztráceli. Mámo! Mámo, já jsem v bojnici, na hřbitově! Mámo! Přijď pro mě! Tehdy to byl nejkomunikativnější hrob, který tu byl na tom hřbitově. Poslední dobou dosti utichl, ale Dan je tady od toho, aby vlastně navázal nějaký spojení, nějakou komunikaci. Uvidíme, jak mu to bude. Uděláme to hrozně, hrozně jednoduše. My tady, nebo já tady Danovi tuhle kameru nechám. Kameru pravděpodobně popřu tam o ten šutr a bude soudu utočit jeho, ten hrob. Ty pičko. Nevím, kam vás měl po celý den, ke mně něco šlo. Ten Denny je schopný vidět si sám sebe. Jeho, trošičku to přiblížím, nasvítím tě. A já vyrazím v úplný tně pomocí té kamery, která snímá jenom noci. Tam je do té prde vzadu, zapnu spirit box a bude se snažit něco prostě zachytit. To byla poslední slova? Nechci umřít. Ty máš ten K2 detektor. Víš, jak funguje vůbec? Zapnu. Přesně tak. Nejlepší vůbec. Chat.
Vyloženě je tady tyhle Dan, co natáčí s Denny, má větší chuť do života než Máša. To je brutální, jako... To je Mášo, já nevím, no, ty vole, podle mě jsi měl vážit toho, co máš očividně. Řekl nasvítím, chat. Jste fetfobní, máte permaban. Mám snad pustit půlhodinovej Sugar Denny rant na Insta Stories. Já to udělám! Já to opravdu pustím. Budeš u toho hrobu, jakmile by ti to začalo švihat do nějakých oranžových... Čer, výhoda je, že sice jsem dneska dal dona na 25 korun, ale já už jsem naprosto smířený s tím, že zítra nejdu na ten Pán prstenů koncert a budu místo toho komentovat Fortnite. Já jsem s tím tak strašně v klidu, že i když jsou dneska dona na 25, tak mě to reálně nevykolejí a už prostě, hej, moje zenová fáze začíná, čas mýho rage končí. Okay. Je to jasný, chat? Dneska nula rageů. I kdybych měl rád Soulzru, i když budu rád rovku, co snímá Mike. Hodnot. Já vím, že dneska dorazí víkendový opilý do noři. Spektro červených. Můžeš si být jistý, že tady je. Tenhle ten přístroj je primárně k tomu, aby se ptal na otázky ano, ne, to znamená, seš tu se mnou, dej mi znamení, pokud dá znamení tady na tom, tak tu je. Nebo třeba máš strach, dej nám znamení. A tak to je jak si pneuma je posunutý brejle tím ovladačem, to je frajer. Ty pí... Real. Harašení v křoví. Jako sexuální harašení. Málem zesral, kámo. Okolkej je turnaj? Hele, je to v titlu, v 19.00. To jsi měl pochopit, ne? To nejsou měsíce. To nemáme jinačí. To nemáme jinačí, ne? Slováci nemají jinačí měsíce, mají jinačí měsíce, co týče výslovnosti a toho, to je jasný. Ale 19.00 je 19.00 na Slovensku, že jo? Niko, Martin, dík za 882 korun, díky moc, ty blázne. 19.00 je turnaj nebo ty nudný keci a reklamy? Nudný keci a reklamy jsou 18.30, ale tady žádný reklamy nejsou, tam to není ničím sponzorovaný ten turnaj. Amo. Kam malej ptáč? Jo, ty myslíš moje, tak to jdi do prdele! Ček nás vylekal, vole. Lidi, jelikož tenhle ten experiment nemá obdoby, tak dejte teď konc lajku tohohle z toho videa. Sledujte nás na našich Instagramech v popisu. A hlavně jsem rozjel TikTok, přátelé, v popisu najdete no. TikTok, kde budu pravidelně dávat nějaký video. No. No. Ale ne. Mě to někdo posílal, že tam spí. Je to svět bez zábran, kde si ohnivá. Jako takhle. Pojďme si to říct naprosto upřímně. Tohle je totální trash, ale kdyby na to začal koukat HiZ, tak to vyprodá O2 Arenu. Je to svět bez zábran, kde si ohnivá, já jsem ledovej. Počkat, cože? Mám s tebe vibe jedno z mýho kamaráda Vojty. Lidi svítěj a my stojíme spolu ve stínu. Čet, v pondělí mi dorazej nový Viktor Šindrika, tak moc se těším, už dlouho jsem se netěšil na novej merch takhle. To znamená, že vás budu moct otravovat na streamu ještě efektivnější, protože jeden den přijete na stream, bam, Perturbator, Pentagram triko. Druhý den přijdete a řeknete si, to by mě fakt zajímalo, jestli má Vojta dneska na sobě Rammsteiny, nebo Perturbatora, nebo Slipknot. Bam, Planeta Opic. Líbí se. Ty ještě nesedíš v base, ještě mám čas do té doby stínu vydat pár songů, oženit se a založit rodinu se svou přítelkyní. Denny. Vážně. Denny, teď vážně. Denny. Další tři prskomávačky a už tam bude jináčí holka. Denny. Kluci s tímhle účesem mají zhruba 90% šanci, že jakmile přijde jináčí borka v těsných legínách. Už jsou u ní. Denny. Vážně. No dobře, chat, ale co to? Těžko se odvyká. Tak to jsou bars. Uši, tohle je fakt drsná hudba. Ty pičo, tohle je to... No jako jsou to ostrý kuci, jako ty vole. Já reálně nechápu, já fakt kurva nechápu. Proč si vy furt na internetu stěžujete, že nemůžete najít holku? Vyloženě, tohle je půlka mladých kluků do 25 v České republice. Tohle. Kamo, ty vole, teď mají víc estrogenu než ty holky, kurva.
Teď stačí jeden pořádnej skinhead posluchač Landy, co přijede károu, ty vole, co reálně je vidět, že má aspoň nějaký chlupy na hrudníku. A je, máš vystaráno. Chat. Ježišmarja. Hoši, ty vole, reálně díky tady tomu, to je jednodušší než kdykoliv předtím. Prožij ten trh. Píšu si, najít si kluka se estrogenem. Čet, to už udělá Zendaya, OK? Věci, které jste ještě prostě na TikToku neviděli. Danny píše, sociální sítě jsou závislost. Cringe. Viktor Šín, sociální sítě jsou závislost. Deep. Jo, Afrazio, ale Viktor Šín tam udělal to propojení s tím opičím mozkem a dopaminem. Takže sorry, ale mega L-take. Viktor Šín lyrics jsou super deep. Teď už se vrhneme na vyšetřování. Je tady Dan, má káda detektor a vlastně to, co vy vidíte, ten hrob, asi zhruba pocať, tak je Danova zóna. Kámo, s tým by si... Ty pičo! Z týhle z té zóny, kámo, by si prostě neměl vůbec vzdalovat. Jo, to, že půjdeš třeba za ten hrob, dobrý, jo. Měl by si holku, kdyby si nestreamoval. Princi, já pro tebe mám counter otázku, na debilní otázku, OK? Měl by si ty holku, kdyby si teď opustil tady ten stream a začal se snažit? Myslím si, že oba známe odpověď. Jo, podsaď to snímá. Ale měl by si prostě tak nějak prostě pohybovat v tomhle s tom, tak jak stojíš prostě. Tohle je tvoje zóna. Moje zóna bude hned tamhle tady za tím rohem, já se moc vzdalovat nebudu. Ty se zeptej na otázky, které tě zajímají. Tady tý paní, která umřela na schizofrenii, dožila se 29 let. Co? Ale zeptej se jí na co chceš, co tě bude zajímat. Noční kamera už běží. A tohle to je hrovna rekomuji. Big Chones tam šel jen proto, aby si Ouija boardem objednal ze záhrobí KFC. Co? Ouija boardem objednal KFC? Tak ty jsi kokot. Já nemůžu, ty vole. Hail to the king, baby. Můžeme vidět od první chvíle, že Dan je zesraný jak prase. Jo, tam vzadu ten sítící. She is Bára, díky za roční resub, děkuju za přesdílení. Ano jo, ty jsi autorka na Playzone. Vy jste vydali článek o zítřejším turnaji. Jo, je, je. To je v pohodě, já jsem nebyl na Facebooku, takže to je to. Já si myslím, že nemít Twitter je jedna věc, ale nemít Facebook je taky požehnání. Proč mi někdo chodil po hřbitovech a točil tyhle píčoviny? Protože pak nemusí makat. V Playzone si byl někdy? Byli jsme tam na charitativním streamu v prosinci a na Mrož turnaj minulej rok v létě. A ten rok myslím, že to bude taky. Cibot, to je on. A já takže tam bude jídlo zdarma! Já hodně jele, tyhle, bojím se, že prostě vole se fakt jako posere, víš co. Jsi tu s náma, dej znamení. Však nepíka. Tohle je ta kaple. Jak to tam prostě nechal. Jak to tam nechal a šel na side quest, ty vole, s Night Visionem prostě. Ty vole, bro tam stojí. Kamu tohle jste jak z Breaking Bad, ty vole. McLovin tady jezdí s poldama, šuká děvky, ty vole, a střílí tam s poldománě z kvéru, zatímco Tlouštík tam zůstal prostě sám, ty vole, na suchu a je nasranej. Budova, která jakoby... Če, ty vole, já fakt nevím, jako, no, ale... Nevíš, já už myslím, že takovýhle komedie se už netočí, že už to není korektní. Přispěli k tomu, že to celý schořel. Ten z ty svíčky nehořej, ale ten to vzadu hoří. A to je nějaká jakoby elektronická. Do pičky. Nespadlo se to, ty vole. Vojta, když mluví real talk k Denimu. No tak tohle bude vyšetřování k pense. Pokud jsi tu se mnou, tak dej znamení. Dobrý, ty vole, co to je, ty vole? Teď je OK, kdyby tady byla panenka, tak je to Insider asi Gaming přišel se zprávou, že Resident Evil 9 bude open world. Ne! To je cap, že jo? To je cap. To je chat. Chat, řekněte mi, že už Capcom potvrdil, že to je fake. Na schizofrenii, tak dej znamení. Vzadu ten mastný svítící flag, to je Dan. A my jdeme na to. Spirit box. A to je fakt úplná tma, tyvo. To mě docela baví.
pokud si umřel na schizofrenii. Village byl taky open. Tak, já bych neoznačil Resident Evil Village za open world hru. Jo? Pliko, ty vole. To ty mluvíš, Danny? To ty mluvíš? Aha, prosím. Co? Dan začíná mít halucinace. To je nízký cukr, to znám. Mluvíš? Aha, prosím. Slyším nějaký šepot. Čet, reálně tohle jste vy ve svojí místnosti, když nemáte puštěný můj stream, jako hluk na pozadí na druhém monitoru. Co jsi říkala? Ne, nedám si, děkuju, ne. No a tak se na to, a tak po streamu se podíváme na ten Roadhouse, ne, s Gyllenhaalem. Ale, tak já chápu, jakože jasně je to akčňák, tyjo, ale je tam ten Gyllenhaal, vždyť je sexy, ne? Ty vole, sorry, Jake Gyllenhaal v Nightcrawlerovi byl boží. Jo. No, zítra v 6 už potřebuji na Discordu a pak máme ten Fortnite, já nevím, jak dlouho bude, a pak ještě můžu streamovat něco. Jo, jasný, no, ne, na oběd můžem. V neděli taky, ale v pondělí můžeme jet klidně. V pondělí jo, úplně v pohodě. Jo? OK, tak jo. Dobroš. Tak jo, jsem tady já, Danny. Nacházím se právě na Boňském hřbitově, jsem tady u takové menší památky, tady plyšák, nějaká taková zvláštní svíčka. Budu se snažit dneska spojit s vrahem Otýlie Vranské. Doufám, že mě posloucháš, že mě slyšíš. Přijď ke mně blíž, jsi to ty, který zabil Otýlie Vranské. Ano! Pokud ano, jsem to já! Promluv tady do tohoto spirit boxu. Proč tady redaktorka Playzonu grilluje metlu? Fortnite bude na 5 hodin, protože metla, jinak je na 3 hodiny. Ty vole, já už úplně, ty vole, já vidím, jak zítra, mi zítra bude volat metla. Zítra mi bude volat metla. Ten Mrož se odsouvá, ten už nebude v Playzone. Nebude, ten turnaj nebude v Playzone. Proč metlo? Já s ním mám špatný vztahy. Já s nima nemám dobrý zkušenosti. Musíme to udělat jinde. Já jsem jí nesmazal zprávu, Máčo, jsem na to jenom nadspáku. Neserně, ty vole. Pokud se máš dobře. Nesmazal jsem zprávu, čet, proboha. Pokud se máš špatně, dej znamení. Tohle je nejvtip, tohle je absolutně nejvtipnější čas. Čet, já vyloženě. Danny, ať jde do hajzlu, ale... Dej mi 15 minut uncut, jak tenhle kluk stojí u toho náhrobku a má takhle, ty vole, ten ovladač v ruce. Jestli tu má někdo schizofrenii, dej mi znamení. Je tady vrah paní Kopecké? Danny, můžeme už jet? Za prdel pozná středověk. SCHIZO. Ne nic. Pokud se máš dobře, dej znamení. Pokud se máš špatně, dej znamení. Dívej, to nejde. Jestli bude zamotala hlava, mě není dobré. Jsi to ty? Čet, reálně, dole tak se cítím taky, když na začátku streamu, po 10 minutách, není aspoň 500 korun dono.
co zabil Otýlii Vranskou, ano nebo ne? Byl jsi za to řádně potrestán? Někdo řekl, že za to je řádně potrestán. Děkuju za odpověď. Jiná entita odpověděla, že je. Takže jakým způsobem je potrestán? Če? Můžeš na chvilku, prosím tě? To nešadí není v tom Budeš ani nedívat, ty komu ty zase posadu, tohle je ještě vtipnější, ty vole. Prostě, ten záběr už je. Danny, můžeš prosím, Danny? Tam, Danny? Danny? Danny má to být vzalen, Danny? Danny? Nepotřebuje to restart, Danny? Já... Če, to jste nejkomediálnější video zatím. Vole, mi není oky do dobré. Dobré. Otýlie, rozpůlil tvé tělo a poslal ho v kufrech na Slovensko. Cože? Počkej, já jsem neslyšel. Kufrech na Slovensko, ano nebo ne? Jo, děkuju moc, Otýlie, jsi tu s náma, děkuju za znamení, ty vole. Leží se ti tady dobře? Pokud ano. On je zpátky! Já jí chtěla slyšet a těším se na zítra ext. OK, Báro, ale budeš se jenom dívat, nejsi s náma na Discordu, že jo? Budeš se jenom dělat, jsi jenom... Je, Salieri, vítám vás. Nebudeš nám peskovat jako adminka, že jo? Já hlavně doufám, že nebudeš muset tam koordinovat něco s Metlou. To by bylo na hovno. Děkuju Stanley za 25, děkuju ti a děkuju Báro za 1000 korun českých a Pihalus 10 darovaných sabů. Magor Gifter, děkuju. Dej znamení. Bliklo to, dobroš. Otýlie, je mi to opravdu líto, co se stalo. To je hrůzostrašný čin, co ten vrah udělal. Každopádně víme, že byl řádně potrestán, ale trpěl. Takže všechno se mu to pravděpodobně sečetlo. Otýlie, chci se tě zeptat, je něco, co by si chtěla vzkázat své rodině, která třeba ještě naživu? Otýlie, vůbec se mě nemusíš bát. Klidně řekni něco, co by si chtěl vzkázat pozůstalým nebo své rodině a já to předám dál. Rozuměl jsem trošku slovo sem tu s tebou, což je hrozně hezká zpráva. Šest prdíků, tolik nestíhám nacvakat. Šest. Řeklo to slovo šest, lidi, jestli to řekne ještě jednou šest, tak to musím okamžitě ukončit, protože nechci, aby to řeklo třikrát slovo šest, to znamená satan. Pokud to tak... Danny, dík moc, že jsi mi vysvětlil, co znamená 666. Danny, co já bych se bez tebe počal a tvých bezedných znalostí. Dál. Kurva, co na mě šálo, ty vole. Tohle je nový schizo emote. Kurva, co na mě šálo, ty vole. Ty píte, co to bylo, hej? Řekl někdo z vás slovo šest? Lidi, stop, musíme to přerušit. Slyšel jsem, jak to řeklo znovu slovo šest. V tuhle chvíli je dobrý Spirit Box přerušit. Poděkujeme. To mluví o tom vrahovi, na kterýho se přišlo teprv nedávno LULV. No jasný, tak Danny TV říkal, holy, tohle jste tak aktuální, že tam frčím. Projevili, který komunikovali. Ale v tuto chvíli musím komunikaci přerušit a přesunout jinam, protože se tu začíná nějakým způsobem formovat. OMG, ta Kleina má tak roztomilej pentagram.
Mám to taky? Jo! Špatná energie a je dost možný, že jsme přivolali nějakou démonickou entitu. Tohle vole ne, tady se začala formovat démonická entita. Co to bylo? Tady něho zařval, kurva. Hail to the king. To je nejzabavější epizoda, ty vole. Jsem upřímně nečekal, že jsem... Píče vole, tenhle zápek je top do prdele, ten musí být v nějaký další epizodě, ten je, a ten je vyloženě tisíckrát vtipnější jak Danny. On umí ten perfektní saddle humor. V mladém posraném vole věku, ještě to on to zažil. Já jdu za Danem. Kámo, co tady, proč nejsi? Máš dva úkoly. Odvěd mě hned k autu a já končím, vole. Počkej, vole, za první, ty nejsi vůbec u toho hromu. Byl jsem tam, ale teďko mě, co se stalo, tak tam jaký nejsem. Máš ten přístroj v ruce? Mám. Kámo, co jsi zjistil? Blikalo to párkrát. Jako při nějakých odpovědích? Jo. Fakt jo. Kámo, co se stalo mně, tak já jsem se vlastně spojil s tou zavražděnou týlí, která mi řekla nějaké informace, předala nějaký vzkaz vlastně té pozůstalé rodině. Bylo to brutálně zajímavý, jenže pak se připojila nějaká démonická entita, začala říkat slovo 6, 6 a kdyby to řekl po třetí. Končím, kámo, odešel jsem. Mimochodem, tady jsme teda na konci, tady je zadní tuhle epizodu bylo jenom 14krát, kámo. Cože? Ale věčně čili já mám fakt nedostatečnou hladinu kámy já. Takže tudy si nedostal. Krvi. My jsme tady hrozně dlouho, se pustit další. Vlastně to slunce, to je docela hezký, kámo. To stihneme ještě rychle na tu noční kameru. Tady je, kámo, jeden hrob. Možná si tenhle rozebereme takhle. Tady lidi, udělali jsme to stručně rychle. Tady za náma nějaký hrob, jeden z posledních, co tu stojí. Zkusíme tady vyvolat nějakou tu duši, který ten hrob patří, po případě přitáhnout ještě někoho. Už svítá, už svítá, už to ne, Denny, už je to v píči, už svítá, sorry, už se nebojím. Už se nebojím! Ani on, ani Dan se už nebojí, určitě už se nebojí, že ne? Konstanting 2.0, on to dropnul jak CD Projekt po třech letech Cyberpunk. Tak jo lidi, přepli jsme na kameru s nočním viděním, tady je Dan. Náš equip, ten necháme tady na zemi stát. Tady ten hrob, který my půjdeme tykonc prozkoumat. Zkusím se ho dotknout, navázat spojení. Tak jak už jsme tady dva, tady je úplná tma, jsme tady v noci. Sice už jak úplná tma, ale tam... Páraní už je takový... Denny, jako, proč lžeš? Prostě světlo, ale budíš. Ej, kámo, tomu spirit boxu je... Úplná tma, ale už lze světlo. Máme odsud odejít? Jdi. My nebo jdi, něco takovýho. Kam mám jít? A tenhle vylezl ven, kámo, to je řekl pravda. To úplně zřetelně a jasně slovo ven. Tohle to už je znamení, vole, že jsme se tady spojili s něčím, co asi očividně jakoby nemáme. Takže já to zabalím, lidi, bereme equip a jdeme do prdele. Lidi, je brutální zima. Jdeme odsaď. Víš co, tam se neřitov, je tady hrozně moc jako pohřbených lidí, ale nemají vlastně jako vůbec žádný hrob. To je to smutný na tom, víš co. A upřímně se vůbec divím, že jsme sem jako dojeli. Protože v téhle zimě, kámo, jako kdo by toho dobrovolně absolvoval. Dneska je zbytav, právě ho opouštíme. Uf, jdu zavřít tu bránu tady. Naschledanou, vole, auf Wiedersehen. Díky, že jsi to sledoval až sem. Dane, řekni své poslední pocity, co jsi měl teď. Blbe, a vy nadále, už tady asi nemám jo. Co dělat. Jdeme odsaď pryč, lidi. Pravda. Má pravdu? Jako sorry, ale ty vole, Dan dneska zpytuje jenom fakta. Díky, že jste sledovali. Zase jsme měli za sebou úspěšnou session. Zjistili jsme, co jsme potřebovali. Opět jsme se přesvědčili o tom, že tenhle ten hřbitov má v sobě něco, co nedokážeme vysvětlit. Ale rozhodně to není nic pozitivního. Přátelé, sledujte naše videa, dejte odběr na kanále a my se vidíme u dalšího videa. Mějte se zatím. Já chci čau. Dana. Já chci Dana. Dan doda... Počkej, mě nefunguje mezerník. Do dalšího videa. Hype. Vykřičník. Chat. Promiň, Vojto, všechny Oscary, co bys dneska dostal, dostane Denny. Máš ho, až budeme hrát co-op a ty to ztratíš, tak tam přidá, tak tam Wartamer přidá titulky. Máša se rozbrečel. Máša! Co rozbrečel? Obustil to, konec. Streamer, klikni sem lec, to je za Instagramový účet. Survivor 2025, no to snad ne. Jak jako ti nefunguje mezerník? On funguje, ale já mám jenom dvě třetiny mezerníku.
Já mám jenom 2/3 mezerníků a jsou to zrovna, chybí mi ta třetina, co je nejblíž k palci. Takže to, takže... Prostě to vyžaduje trošičku složitější operace. Konnichiwa! Oh, whoa!